to. Jo. Pojď to. Co? Zaval to. Mě to nevadí, nám se to líbí. A mu se to nerýmuje právě. Ale Vojto, nejde o to, jaké máš připravené ve svý kapse plno beatů, protože jak máš připravené plno beatů, váznou tvojí kapse Tak proti řekni pár nějakou kapsy. básničku. Jednou takhle z večera Máňa tu zabrečela. Tak jí říkám, Máňo nebreč, radši mi ho pěkně vykuř. To by byla pěkná. To jsem nevymyslel já. Český operát. Já jsem ještě nekonal, Ale to ne. První, co tě napadne. Asi to nerýmuje chlapi, vole. Nic neříkej, ukáž, jak se to má. Nemám slov. Co to není pravidelný. Takže Já jsem zastánce Vrchlického. absolutně pravidelný, to úplně vždycky. A on si to takový udělaný, kurva, dobře, aby regulaci konstantu. aby byl dobrý. Měl bys to vyvalit ten tvůj rým. Ještě fakt? Co? Že to bude mít tak zadarmo, jsem nečekal teda. Jak to lejský. Nečte,